Klekni si na všechny čtyři a opři se o natažené ruce. Srovnej záda do jedné linky a dívej se dolů mezi ruce. Prsty roztáhni a opři se o celou dlaň. Posun trup dopředu tak, aby byly ramena nad rukama a kyčle nad koleny. Kolena dej na šířku kyčlí. Nepropadej mezi lopatkami. Když máš srovnané celé tělo, můžeš zkusit různé varianty cvičení. Pomalu natáhni ruku před tělo, chvíli vydrž a pak vrať ruku zpátky. Ruce několikrát vystřídej. Natáhni nohu za tělo. Celý zbytek těla by měl zůstat beze změny. Neprohýbej se v bedrech. Zvedni ruku a křížem i nohu. Zkus v pozici chvíli balancovat a poté ruce a nohy vystřídej. Houpej se dopředu a dozadu. Trup zůstává napřímený a lokty natažené. Zamávej do strany a podívej se za rukou. Těmito cviky posiluješ celé tělo, především trup a ruce. Každý cvik několikrát zopakuj a postupně zkoušej těžší varianty cviku.